Dámy a pánové, skokani a skokanky, já vás zdravím u dalšího nového videa a dneska se budeme věnovat dive rollu, takže jdeme na to. Takže jak už jsem říkal, budeme se věnovat dive rollu. Co na to budeme potřebovat? Potřebujeme na to nějakou vzdálenost, aby jsme se mohli doslova proletět a nějaký odraz, nějaký dopad ideálně, ať vás to nebolí. Pojďme si říct, z jaké nohy to budeme skákat. Takže z jaké nohy se budeme odrážet. Já se odrážím z pravé, takže se budu odrážet z pravé nohy. Pokud ten dive roll budete dělat na velkou vzdálenost, tak je blbost odrážet se s rozběhem a pak s nožmou, dost nožma. Jo, nejlepší je, když se rozběhnete a fakt přes tu jednu nohu to pošlete co nejdál. Takže to je první krok. Když ten dive roll zkuste na nějakou menší vzdálenost, tak ať vám to vyhovuje, ať trošku na to připravíte, pokud jste to ještě neskákali na nějakou větší vzdálenost. Je to jednoduché, můžu ukázat, mám tady žíněnku, postavím se tak, jak mě to pohodlné, třeba pár kroků zpátky, nachystám si ruce, skočím do kotolu klasicky, ruce mám připravené na dopad, ty ruce mi budou brzdit, takže ať se vám to nestane. To znamená, připravím se, ruce, odrazím se krásně dopředu, udělám klasický dive roll, klasický kotel dopředu, akorát pak schovám hlavu, trošičku se odrazím. Takhle by to mohlo vypadat a teď se vrhneme na to, jak to udělat na jako větší vzdálenost. Tak a jak to udělat na větší vzdálenost? Máme tady odraz, pořádně, říkám fakt, pořádně se rozběhněte, děcka. Jedna, druhá. Odrazit se do obloučku, ne takhle střeva dolů, že poletíte jako šipky. Pořádně oblouček, natažené nohy, zpevněné tělo, ruce budou připravené na ten dopad, na ten kontakt s tou madračkou a dole na konci toho triku už to znáte, schovám hlavu, udělám klasický kotel a je to úplně všechno. Ukážu vám teda celé dokupy. A je to. Takže tohle byl dive roll, a.k.a. klasický kotel na dálku. Buďte prosím hlavně zpevnění a zkoušejte to, ať je vám to pohodlné na nějakých menších vzdálenostech. K takovým dálkám se dostanete, k větším, ale chce to trénink a zkoušet. Ode mě úplně všechno, mějte se krásně a u dalšího videa opět čus.